Romulus a Remus. Město Řím se zrodilo na březích řeky Tibery asi v roce 750 před naším letopočtem. V té době bylo na pobřeží italského poloostrova rozseto mnoho rozmanitých řeckých měst. A Řím, který byl zatím ještě velmi malý, jako novorozené dítě, se začal zvětšovat, protože se snažil model těchto vzkvétajících řeckých městských států napodobit. Řecká města Římany tak okouzlila, že prohlašovali, že jsou potomky hrdinů trojské války. Dva z nejhlavnějších byli Achilles a Hektor. Ale Římané prohlásili, že jsou příbuzní s Hektorem, což znamená s Trojany. Povídá se, že Eneas, trojský hrdina, který byl synem bohyně Venuše, později unikl z hořícího města Troje a putoval tisíce kilometrů, až se nakonec usadil na italském poloostrově, kde jeden z jeho synů postavil nové království. O mnoho let později se narodila dvojčata, Romulus a Remus. Byli to nástupci Enease. To znamenalo, že jednou vyrostou a budou vládnout království. Ale jejich ctižádostivý strýc král Amulius se rozhodl, že je vhodí v koši do řeky Tibery, aby mohl sám pokračovat ve vládnutí. Legenda praví, že je nalezla vlčice jménem Lupa, která tyto dva novorozené chlapce našla a kojila je, aby je udržela naživu, jako by to byla její vlastní mláďata. Když Romulus a Remus povyrostli, rozhodli se založit město. Kvůli městu ale vznikla mezi bratry hádka a Remus zemřel. Romulus se stal králem a založil město, které pojmenoval po sobě. Romulus, Řím. Pověst o založení Říma praví, že Romulus byl synem boha války Marta. To znamenalo, že v jeho žilách kolovala mocná a bojovná krev. Ale také se říká, že Eneas, jejich prapradědeček, byl synem Venuše, bohyně lásky a krásy. Řekněme, že já, Romulus a všichni Římané jsou výsledkem výbušného spojení války a lásky.